S kým bys chtěl radši zůstat? S tátou nebo s mámou? S dětmi to vůbec není lehké. Když za to mám zemřel nejradši. Uvědomuješ si někdy, jak jsi primitivní? Stejně jako se ženami. Tvoje matka ta dělala furt jenom kuřata a kuřata. Ale furt připálený a připálený. Kulomet je jistota, ta. Ty na pane Cvrček. O rodičích a dětech. V pondělí v 16 hodin na CS Filmu.